by se vrátily papírové sáčky, ty byly ohromně levnější. Jenže to nejde, protože v Egyptě je silná plastová lobby. Vysvětluje mi vedoucí rady a hlavně starší lidé, kteří pamatují dobu před plastovou, si při tomhle problém uvědomují. Dneska to takhle funguje v Egyptě všude. Nabereme si zboží do igelitových sáčků, doma je vyprázdníme do lednice. Paní Fatima si nakoupila na víkend. Já s vámi, že? Egyptské ministerstvo životního prostředí vede už druhým rokem kampaní proti používání jednorázových tašek. Pomáhá mu s ní nezisková organizace SEDARE a také Evropská unie. Nechali jsme vyrobit nákupní tašky a distribuujeme je třeba ve sportovních klubech, kde je velká koncentrace. Takže jsem ho nepustil do toho kopce na 50. A pak jde přede mnou mol auto a on nemůže přijet. Ukazujeme jednu takovou tašku. Tak zase brzdí a to je trestný čin. Uvědomuje si ale, že bez zákazu zákonem cenina nepřijde. Z Káhyry Štěpán Macháček, Radiožurnál.